Strana 42, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Mm -hmm. Písemné dělení jednociferným dělitelem, tak se do toho pustíme. Nejdříve si zaškrtneme první číslo dělence 3 a porovnám s dělitelem. To je menší, tak to ne to nejde dělit, to musí být rovno nebo větší. Tak přidám další číslici 31 děleno 5, tak a to už jde. 31 děleno 5, to se rovná nejbližší nižší násobek 30, jo, 6. Tak a teďka zpátky násobím, 6 krát 5 rovná se 30 a kolik chybí do 31? 1, takže jedničku pěkně pod jednotky No, a sepisují další číslici. 16 děleno 5, to se rovná 3. 3 krát 5 rovná se 15. A kolik chybí do 16? 1. Tak, tenhle, ten dílčí zbytek i celý zbytek vždycky musí být menší než dělitel. To vždycky si porovnávejte. Sepíši 4 a mám tady 14 děleno. 5 rovná se 2, nejbližší násobě bylo 10, 2 x 5 rovná se 10 a kolik chybí do 14? 4, takže tohle je zbytek, který napíši ještě sem a je tady něco o zkouškách správnosti. Takže odzadu násobím 632 krát 5 pravítko, ať to má nějakou úpravu, pod Trhneme a já si ho tady nechám, protože ho budu ještě potřebovat, až budu připisovat přičítat ten zbytek. Tak násobím 5x 2 rovná se 10, 0. Napíšu, jedničku si pamatuju, přičtu později. 5 x 3, 15 a 1, 16, 6 napíšu, jedničku si držím, 5 x 6 se 30 a 1, 31, pěkně napíšu odzadu a teďka ještě 3160 plus 4, teďka to pravítko, no to by šlo i, v, i z pamětí. Takže ze spoda 4, Tohle už jenom opisuji, ale teďka je, tento, je toto číslo 3164 shodné s dělencem je. Takže já jsem počítal dobře, takže si na chvíli přerušte video a vyberte si jeden z příkladů nebo oba dva. No a za chvíli vám ukážu řešení, pokud jste teda nedělali, nebudete dělat zkoušky správnosti. Tak, žádný povídání, už se dejte do počítání. No, vypočítali jste aspoň jeden příklad a zkoušku správnosti jste provedli a opravdu jste to vypočítali. Ne, že tomu násobení a sčítání pomáháte, abyste dostali dělenec. Jo, pořádně. Tak, já jsem počítal dobře a druhý příklad: 791, zbytek 1, ano. 695, zbytek 8, bezvadný. Tak, dáme si další příklady. První příklad zase já a potom se si započítáte zase vy. Tak, zaškrtávám první, no ale to je menší jak 8, tak to jsem to mohl zrovna, zrovna zaškrtnout i s tím druhým. Takže počítám 28 děleno 8, na 24 nejbližší, takže 3, 3 x 8, 24 a kolik chybí do 28 a 4? Tak, pěkně je to menší, tady ten částečný zbytek než dělitel. Devítku se píšeme, 49 děleno 8. 6, oh, že jo? 6 x 8, 48 a 1, tak to je dobrý. A 4 se píšeme, 14 děleno 8. To je jenom jednou, že jo? 1 x 8 rovná se 8 a do 14 6. Takže zbytek 6, ten je taky menší než dělitel. No a teďka tu zkoušku správnosti 361 krát 8 pravítko potrhneme a počítáme. 8 krát 1 8. 8 x 6, 48, osmičku napíšu, čtyřku si pamatuju, nebo si držím v ruce. 8 x 3, 24, a 4 rovná se 28. Tak, a teďka 2888, ještě plus ten zbytek. No, tak teď to můžu napsat takhle. 6 plus. Pozor, sčítáme. 8 rovná 14, 14, 4 napíšeme, jedničku přičteme tady k té osmičce 9. No a tohle to už jenom opíšeme. Pěkná osmička. Tak, 2894, 2894, počítal jsem dobře, no a teďka zase uh, chvíli pauza ve videu, no a počítáte vy. Výborně, tak aspoň jeden příklad a poctivě i zkouška. Takže to řeš, řešení, když vám ukážu, tak není ani potřeba, protože jste se přesvědčili, že druhý příklad měl výsledek. 785, zbytek 3, a třetí 962, zbytek 5. Hm? A ještě tam jsou nějaké chyby. Nevadí, máme tady další příklady, takže teď už vám nic ukazovat nebudu. Vente si, dva příklady jsem vám ukázal. Vente si tušku a papír a zase počítejte. Za chvíli vám ukážu výsledky. Tak, vypočítali jsme. Měli jste přerušené video, nebo jste čekali, až vám to ukážu? Tak, tady. Trojku jste. Nezatrhli zatrhli jste 32, děleno 6, rovná se 5, 5 krát 6, rovná se 32. Seč, psali jste sedmičku, 27, děleno 6, rovná se 4, 4 krát 6, 24. A kolik chybí do 27 a 3? 39, děleno 6, rovná se 6, 6 krát 6, 36 a do 39 chybí 3, a to je tenhle ten zbytek. No a zkouškou správnosti jste se přesvědčili, že to opravdu tak je. A další příklad 923 zbytek 4 a poslední 246 zbytek 2. Je to tak? Bezva. Takže prosím, myslím, že když už teď už jste neměli žádné chyby, tak můžeme říct, že umíte písemné dělení jednociferným dělitelem.